Všechny zdravím. Nyní vám ukážu, co všechno obsahuje naše komunita, kterou jsme společně s kolegy z Future Hubu založili. Tato komunita je samozřejmě proto, aby lidi, kteří z té komunity dostanou, získali potřebné informace pro to, aby dokázali pracovat s jednotlivými nástroji generativní umělé inteligence. To je takový ten main point, kdy vlastně vy při nalogování můžete vidět jednotlivá školení, která jsou nyní nahraná. Já můžu tady na některé kliknout, třeba na Midjourney. Když se podíváme na ten kurz, jak vypadá, tak máme Midjourney, máme úvod, typy předplatného a tak dále, včetně časové osy. A když se podíváme na některý z těch kurzů, tak samozřejmě můžete vidět i popisky. To je absolutně skvělé, protože vy víte, než abyste se na to video třeba dívali, tak vy víte, o čem to video bude ještě předtím, než se ho pustíte. Samozřejmě, kromě kurzu, což je takové to největší gro, si tam můžete taky představit a komunitně chatovat a podobně, ale další velkou výhodou této komunity je samozřejmě, že tam dáváme pravidelně novinky ze světa AI. Tady mám třeba novinku, že jsem uploadoval kurz na Copilot, ale máme tady jednotlivá upozornění, jaké jsou nejnovější novinky třeba například v módním průmyslu, jak reklama míří do AI konverzací a podobně. To znamená, že i jednotlivé nejlepší novinky ze světa pravidelně uploadujeme na tuto stránku, včetně krátkých popisů a tak dále. To znamená, že vy nemusíte chodit na web, vyhledávat si různé články a tak dále. Všechno je zde na jednom místě i s jednotlivými prokliky. Máme zde také samozřejmě chystané akce. Na těch chystaných akcích ty budeme plánovat, řekněme, nyní 2x do měsíce. Uvidíme, jak bude využitý vlastně to naplnění těch jednotlivých akcí. Každopádně plánujeme to pak dělat častěji. A teď je léto, takže teď to bude 2x do měsíce. A v neposlední řadě také tipy. Co se týče typu, tak jsou zde samozřejmě i postupy, jak dělat v jednotlivých generátorech, jako jsou obrázkové generátory a podobně. A jak třeba tady máme, jak zachovat konzistentní fotografii nebo konzistentní subject, osobu na obrázku a podobně. To znamená, že dáváme i jednotlivé typy, hacky a jak pracovat s AI a podobně. Myslím si, že tato komunita nemá zatím v Česku konkurenci. Každopádně velice, co bude pro nás cenné, je zpětná vazba od vás, jak tu komunitu ještě vylepšovat a podobně. Budeme velice rádi, když se do naší komunity přihlásíte a když nám tu zpětnou vazbu poskytnete. Mějte se hezky.